Dobrý. Je. Yeah. Zatím jsem ji nekoupil, ale už jsem dostal za krka pokebuli s ochorem ze všech sil. Poslouchej slova, poslouchej slova. Cezníkovi půjdem dnes. Lízat budeš vepsovou plec. Holka, pro tebe prase nemá chybu. Jestli jsi židovka, mám i rybu. Hej, hej! Blbloudí hubo. To je 50 cent? Ale to není 50 cent. On mluví o bonbonech. Ale já o mase. To je úplně jiný level P-Unit.